a víte, pane Holeta, spokojenost, láska, zamilovanost, stud a vyčerpání. Ale pan starostel jedno o tím má mluvit. Vyčerpání. Chtěl jsem tam nějakým způsobem uvést vlastně, z čeho vzniká to trápení, jestli je to vyčerpanost nebo jakékoliv psychologické téma. Takže vyčerpání, jak se projevuje, už nemám sílu, došel jsem na konec svých sil, už nemůžu dál, tady vidíme na panu prezidentovi, že taky už došel na konec svých sil. Z čeho to vzniká? To ta neschopnost, ta nemožnost jít dál, to proč nemáme sílu. Člověk dělá neustále, to konání je z toho, že dělá něco, co nemá rád, nemůže čerpat, nemůže dobíjet, není tam touha. Když není touha, není chuť, není šťáva a vzniká vyschlost, vzniká únava. A samozřejmě je tam to obrovské připoutání, které je na ty ingredience na člověka, člověk vůči člověku. A ta lidská důležitost. Pak jsou to moje věci. Všechny ty nálepky, které lepíme na moje auto, moje žena, moje rodina, moje práce, nám berou vlastně tu sílu, protože tomu dáme tak velkou váhu, že není možné se podívat z nadhledu, s tou lehkostí, že pak chybí ta lehkost. Že jsme připoutáni, svázáni. A samozřejmě je tam i čas, kdy je to svázáno s tím časem, protože přemýšlíme v čase, za kolik. Pořád je tam zaplata kalkulačka, jak tady bylo zmíněno. Kalkulačka ví, za kolik to bude, co za to dostanu. A to je právě ve vztahu k člověku, k věci, ke všemu. Takže když to vlastně zhodnotím, tak každý projev nebo reakce člověka od mrknutí nebo gestikulace, jakékoliv vlastní slovo vyrůstají z toho jednoho kořene, a to je vůstmene, a to je moje vztahy, moje věci, můj čas. To jsou byly ty čtyři body, na kolik jsem říkal. Každému. Ano. Dobře. Se podíváme vlastně na tu vyčerpanost ze vztahu vnímatele. To je ten, který, když přijde Nandy a přijdu panu psychiatrovi a řeknu, pane doktore, já jsem tak vyčerpaný, prostě nemůžu dál, nevím co s tím, tak ten psychiatr řekne, z čeho to je, z čeho to pramení, kde je problém. Když se to dál rozvíjne, tak vždycky dojdeme k tomu jádru, že je tam ta osobní důležitost. Že klademe obrovskou váhu na to já, na tu svou důležitost. A když to otočíme a řeknu, Luky, ty jsi vyčerpaný, ty jsi prostě úplně hotový, tak tím vlastně dávám najevo, zvýrazňuju to, že já jsem lepší, já jsem při plné síle. A ukazuju svou dominanci, svou nadřazeností. Takže koho je to problém? Vždycky je to problém toho, kdo si stěžuje. Čeho se vyčerpanost vzniká? Kdy člověk přijde, že teď už musím říct, že jsem vyčerpaný. Vzniká z toho, že jsem přilepený, že tam je nějaké posazování, já mě moje. Za každou cenu prostě je tam to nalepení. Proč mám nutnost vyjádřit, že jsem vyčerpaný? Proč musím říct někomu, že jsem vyčerpaný? Proč musím to říkat? Tak je to zvýraznění, je to jakýkoliv projev, je jenom zvýraznění já. Ukazuju, umím být lepší. Když řeknu, že jsem vyčerpaný, tak to znamená dneska, to, co jsem dneska, tak jsem lepší, nebo umím být lepší. Silnější, více energie,
A není to tam říct, že získání jsou si tu od druhého, buď na mě hodnej, milej, protože já jsem vyčerpaný. Získání kudáství. Pojďte si, pohlazení. Tady jsou sami si kudy. Já jsem kudej, já jsem vyčerpaný, buďte na mě hodný. To je ta závislost vlastně na člověka, na člověku, na té interakci, na, ať už je to pohlazení, pochvala, cokoliv, je to to přiletek, ta závislost, kterou vyžadujem díky té interakci okolí. Takže lékem na to je nebýt závislý ani na svém, na své důležitosti, ješitnosti, ani na druhý, ani na té interakci, že někdo mě pochválí, že někdo mě poděkuje, prostě nechat to, ať se to děje samo. Poděkovat za to, že ty vlohy, ta fyzická hmota je dílo Boží a nechat to běžet a ty vlohy nechat pracovat. Vždy jen s pokorou poděkovat. Nic není důležité, nic nemusím, nic nepotřebuju. Díky za to a vše se děje samo. Ruce, hlava, koná, co vyžaduje čas a prostor. A k čemu jsou vlohy? Koho zajímá, že jsem vyčerpaný? Já? Zajímá někomu, že jsem vyčerpaný? Kdo koho zajímá, je to já, je to mysl. Tak proč to říkáš, nechci, musíme říkat někomu, že jsem vyčerpaný, když nikomu to nezajímá? Tak to je, ale potřebujeme tu interakci, potřebujeme to, ten soucit, to pohlazení. Tak základ vyčerpaný je vyjádřený, získání, soucit od druhého. Druhého, no, to je interakce. To je hejbání očásek pejska. Bez hejbací očáskem, získáním soucitu. Když pes hejbe očáskem, znamená, můžeš mi pohladit, já nebudu stěkat. Pozornost. Je to zvýraznění. To... Takže žádný rozdíl mezi člověkem, kdo říká, já jsem vyčerpaný, nebo pejskem, který hejbá očáskem. To je přesnější, kdo se stěžuje, že jsem vyčerpaný, znamená, koupni na můj očásek hejbe. Potřebuji soucit. Pozornost, jsem tady. Jsem tady, všimni si, ať už jsem jakýkoliv. A to je jedno. Tam příměr toho vlčího máku u cesty, že ten je tak červený, že si ho každý všimne. A takhle je každý, vlastně každá bytost. Každá se chce zvýraznit projevem, oblečením, čímkoliv, jenom aby šlo vidět, aby byla pochválená, přijatá, oslavována. Cokoliv je, ten jakýkoliv projev je pro zvýraznění jednotlivce. Tak poruka, začneme pane starostu, nebý dotaz na něj. Dotaz, tam u toho vyčerpání může být ještě druhý aspekt, proč tvrdím, že jsem vyčerpaný, že už jsem opravdu tak na doraz, že potřebuju pomoc. Nevím, jestli ta myšlenka se dá nějak rozvíjet od studenta. Určitě, já jsem vyčerpaný, ty pojď mi pomoc. Určitě může být tenhle pocit skrytý, já smyslem vyjádřený, já jsem vyčerpaný. Znamená, já už nemůžu, ty se snaradí. Ale pak to je nevrkým otázkem. Vlastně je to stejné, že jakmile tohle, jakmile požádám o pomoc nebo nepožádám, je to, vlastně, je to jenom o to, abych na sebe upozornil. Jestli chci pohladit nebo chci pomoct, je to jedno. Je to pořád to stejné, že nějakým způsobem interaguji na toho druhého nebo na okolí. Ať už pochvalou, pomoci nebo čímkoliv. Děkuji. Pan Flandera. Tak já bych řekl, že je potřeba rozlišit, protože může být vyčerpání fyzické a psychické. A o tom se nemluví. Zatím se mluví tak nějak něco mezi tím, ale mě uniká, odpovím o psychickém vyčerpání, anebo o fyzickém. Já bych jednoduše z toho pochopení. Fyzické vyčerpání většinou přichází z psychického vyčerpání, pokud je aktivita u dětí, to je velmi snadno vidět. Pokud dělají něco, co je baví, kde je touha, kde je šťáva, ať už je to fyzický pohyb, ježdí jízda na kole, skákání, tak oni se ještě vlastně tím fyzickým, to dobíjí,
Takže není to, že by se vyčerpávali, samozřejmě, když začnu házet lopatou, tak dojde k určitém čase k nějakému fyzickému vyčerpání. Ale pokud tam není přilepeno, že já to dělám, ale prostě, že se to děje, tak můžou vznikat mozoly, dokonce může prasknout nějaký mozol, ale pořád to funguje, pořád je tam to nadšení. A je jedno, jestli to tělo je unavené nebo ne, ale pořád ta touha tam je a běží to. A člověk nemá chuť na jídlo, protože je tak zarytý do toho konání, že prostě to běží. Takže vždycky je to spojeno i to fyzické vyčerpání s tím, že tam dojde v té psychice, už je to těžké, už nemám sílu. Už jenom tím, že přijmeme, že něco těžké, tak nakládáme tím slovem, tou myšlenkou tolik na ty záda, že to bude zaručeně těžké. Máte děti? Nemám. Dobře. Já jsem chtěl říct si takhle, jako vy tady mluvíte o tom, že to je u nás, ale představte si to malé dítě, to vám tady všichni potvrdí, tak ty bude normálně, to bude pracovat jako šroub. Normálně pracovat, že bude lítat, skákat, cokoliv, pak ničeho nic, půli slova vytuhne, odpočine si a během hodiny znova bude pokračovat dál. To je perfektní příklad, ale to dítě vlastně není to, kdo by řekl, jsem vyčerpané. To umíme jenom my, to je ta mysl. Ale to je zase ta otázka zpátky, mluvím o fyzickém nebo psychickém, nic víc, nic méně. Jo, vycházíme psychologie, takže spíše myšleno to psychické. Že? No dobře, tak to mi stačí, no. Pan doktor Kuba. My jsme se bavili o tom upozorňování hodně, že jako... Když už se člověk cítí vyčerpaný, tak říkat nebo neříkat, jak je v tom rozdíl, proč se to říká. Ale proč se teda člověk tak cítí? Jedna věc je potřeba říkat. Jak dojde k tomu, že se tak člověk teda cítí? Ať už říká nebo ne. To mé pochopení toho je to, že, vlastně že se koná něco bez té touhy. Že je tam něco, co nenaplníme. A vyčerpání znamená to ne, že unavený momentálně z nějakého práce, ale dlouhodobé vyčerpání vnímám jako dlouhodobý proces, kdy se koná, děje něco, co nenaplňuje. Kdy je prostě vyčerpání znamená třeba vyhoření nějaké. Stav, kdy opravdu už není kam jít, už není kde brát. A to je z dlouhodobého konání něčeho, co nedává smysl, na co člověk nemá chuť, tak dojde na dno těch svých sil. Že není to momentální únava, ale dlouhodobější proces, který se opakuje bez nějakého hlubšího smyslu. Říkáš, člověk je vyčerpaný, není kde brát. To znamená, že to konání, který vede k vyčerpání, je, že člověk něco ztrácí, nebo v podstatě, něco když někde koná, bere. Jo? Koná to, co ho naplňuje, tak nedochází k vyčerpání, protože je přirozený tok, je tam to čerpání. Nedá se vyčerpat, protože ten tok je pořád, ten běží. Ale jakmile je něco, co se dělá z nechutí, tak přirozeně prostě dojde jednoho dne k tomu, že už pak není kde brát. Člověk má pocit z toho konání, že něco se vydává, že někdo mu něco bere, ano, že přichází o energii. A opak by byl teda... To nabíjení, ten pohyb těch dětí, kteří skáčou a prostě je to dobíjí, když jsou unavení. A nebo práce, zaujetí, profesní, cokoliv, kde je nadšení, nevím, vývoj, výzkum, cokoliv se nevynalezne z toho, že člověk jde na 8 hodin do práce a musí to vymyslet. Ale tam je takové zaujetí, že jedno, jestli je den nebo noc, nebo cokoliv, nebo 8 hodin, nebo 12, nebo 24 hodin, prostě tak nad tím přemýšlí, že najednou to roste. A může být unava, přirozeně, bude se člověk prospat, cítí se unavený, ale je tam ta touha tak silná, že nemá pocit hlásit, já jsem prostě vyčerpaný, jsem na konci sil. Takže to, co pomáhá, nebo to, co je prospěšné, ten tok té touhy, to je ta síla, to je ta energie. Kdy jsi byl naposledy vyčerpaný? Včera. A jak se to pozná? Jak se to pozná? Jak to vnímá? Bedna. Jsi tak zavřený prostě, že najednou hlava
mysl zpracovává tolik energie, že nezbývá. Ne, já chci pocit. Pocit? Nepopisuj mi, co dělá hlava. Tvůj pocit. Jo. Jsi vyčerpaný. Smutek. Smutek, únava. Prostě, jako by ti někdo vypustil ventil a ty jel, jako bys jel na kule, ale s vypuštěným vzduchem. A co děláš, když jsi vyčerpaný? Tak jako kdy, někdy spíš, ideálně dělat něco, co kde čerpáš, jestli je to procházka v přírodě, nebo koukání na nebe, to už je individuální. Co dělám já, je to různé. Někdy, když jsem vyčerpaný, tak naopak běhání v přírodě mi dodá tolik energie, anebo si prostě jen lehnu a čumím. Vincent? Asi mluvím anglicky, jo? So, if someone is trying to be detached and trying not to focus on themselves, how do they know that this is not just ego also? Sorry, vám prosím, nechytám se. Takže pokud někdo opravdu se snaží být nad věci, snaží se odpotat se, snaží se nepřemýšlet o sebe, jak ten dotyčný ví, že to taky není ego? And illusion, illusion. Ta touha být odpoutaný. All is illusion. Maybe. I don't know. Nevím, jak to popsat, co je nebo není iluze.